Přišly mi úplně nové ubrousky. Kdo mě sleduje další dobu, tak ví, že mám rád značku Bastion Collection. Je to holandská značka a dělají nejrůznější nádobí a dekorace pro dům či byt. A mají v nabídce také tyto nejrůznější ubrousky. Jsou určené na stolování a tak, ale ty motivy mají tak krásné, že já je používám na tvoření. Mám fakt jako, já vám to tady ukážu, tady dám, jsou krabici, mám jich fakt jako spoustu, jo, nejrůznějších barev, vzorů, a tohle je jenom malý výčet, ještě jich mám spoustu v kuchyni, ve skřínce přímo, kde mám i to nádobí, a tak nějak jako to používám jak na stolování, tak i na tvoření. Akorát tyto, ty jsou myslím z Kiku nebo z Pepka, a tam se mi líbily ty domečky a ještě jsem je nepoužil. Takže to je taková moje krabice zásob. A když jsem teď na jejich e-shopu viděl, že mají novinky s velikonočními motivy, tak když jsem prostě tam viděl tohle zajíce, tak jsem říkal, to tam nemůžu přece nechat. No, tak samozřejmě tak jsem jich pár rovnou objednal a tohle je taky nový vzor pro rok 2024. Tyto jsou už myslím z loňska, ale ten zajíc se mi také moc líbí. Takže já už tady mám připravené ubrousky a jdu to hned s vámi vyzkoušet právě na vajíčka a třeba s tím vymyslím i něco dalšího, ale teď to vyzkouším na vajíčka. Tak pojďte se mnou na to. Na zdobení vajíček budete potřebovat, jak už jsem říkal v úvodu, tyto hezké ubrousky s motivem zajíčků, nějaký jemný štětec, poté lepidlo na dekupáž, bílý fix, bílá vajíčka. A proč ten bílý fix? Protože ty vajíčka prostě, nejsou to domácí vajíčka, mě to vyfukuje jedna paní a prostě ty vajíčka kupuje. A jsou na tom takové čísla toho chovu. A kdybychom přesto dali ten ubrousek, tak to bude vidět. A proto my vlastně vezmeme ten bílý fix a přemalujeme to číslo, aby tam krásně v tom zaniklo. Je dobré udělat dvě vrstvičky, takže jednu takhle natřít, nechat chvilku zaschnout a poté mám pocit, že už jsem to tady někde zkoušel, jo, tady to vypadá po prvním a pak to jenom stačí vlastně dotřít a nechat zaschnout a poté už ty vajíčka můžete zdobit a nikdo nepozná, že to jsou vajíčka kupovaná. Tak já budu v tom pokračovat, tak jsem to už taky jednou zatíral. Jenom si tady promáčknu hrdlo toho fixu a pokračuju v tom zamalovávání. Tak, nechám zaschnout a za chvilku vám ukážu, co s tím dál. Vajíčka už mám zatřená pomocí bílé barvy ve fixu a je to opravdu to nejlepší, protože nemáte špinavé ruce a je to raz, dva, tři hotové. Takže vajíčka si nechám zaschnout, dám si je stranou a mezi tím si připravím motiv, který chci mít vlastně přenesený na těch vajíčkách. Tak já začnu tím, že si ten ubrousek rozevřu a sundám z něj ty spodní dvě nepotištěné vrstvy. Nechám si pouze tu jednu a horní tak. Dám stranou, to použiju třeba na otření nějaké barvy. A teď už jenom použiju vlastně ten motiv, který si obtrhám. Ty vajíčka jsou záměrně bílá, proto mám i ubrousek, který má bílý podklad a díky tomu, že to takhle hezky obtrhám, tak to bude vypadat, jako kdybych to na ty vajíčka sám štětcem namaloval. A přitom to bude jenom takhle jednoduše vytrhané a nalepené. Samozřejmě ten motiv můžete zvolit, jaký chcete vy. Mně se líbí tady ty decentní. A jak už jsem říkal v úvodu videa, tyto vajíčka budou ladit s naším vlastně nádobím nebo vlastně i dekoracemi, které máme po celém našem domě. Tak. Takže jednoduše mám vytrhané, nebo vytrhaný ten motiv a já budu pokračovat, ještě si vytrhám toho většího zajíce, tohle menšího a pak to nějak různě nakombinuju.
Vytrhaných motivů si připravte více. Já jsem tady obtrhal to, co jsem měl po ruce, možná ještě něco trošku přidělám, ale teď se s vámi pustím do toho samotného už nalepování na vajíčka. Teď už je to vlastně strašně jednoduché. Vezmete si to vajíčko, vlastně jedno jaké, a tou nejhezčí stranou, tak třeba pro mě to bude asi tato. Položím ten motiv na to vajíčko, plus minus, podržím si to. Teď vezmu velmi jemný štětec, klidně můžu použít i to množství toho lepidla na dekupážce v tom víčku a jenom to přetřu. Vidíte, tady byl zrovna nějaký zaschlý chuchvalec z toho lepidla, tak já namočím do toho kalíšku s tím a vlastně to jenom uhladím. A vidíte, vlastně rázem je ozdobené vajíčko. Tak. Natřu to celé ze všech stran. A nikdy nedávejte lepidlo pod ubrousek, protože pak se vám to bude různě krčit, mačkat a nebude to vypadat hezky. Když to uděláte tímto způsobem, tak to bude vždy hezké. Tak. Dohladím boky a nechám vajíčko zaschnout. A po zaschnutí to lepidlo ještě více vlastně umocní ten motiv a bude to tam vypadat ještě více, jako kdybyste to malovali. Tak jo, tak já to nechám takhle zaschnout. Klidně to dám takhle zaschnout do toho papírového obalu. Uhladím ještě tam, kde jsem na to šáhl. A nechám zaschnout. A ono poměrně i rychle to lepidlo schne. Takže si ukážeme ještě jedno. A klidně teď tohle menšího zajíčka. Ten si myslím, že tam bude taky moc hezký. Tak, podržím motiv, namočím a jenom uhladím. Tak, opravdu je to rychlé a myslím si, že o tom to je, že složité věci často nejsou tak hezké jako tyto jednoduché. Tak. No, další vajíčko je ozdobené. Nechám zaschnout a mezi tím si dodělám ten zbytek a to vám poté ukážu, až to bude hotové. Přiznám se, že někdy se říká dvakrát měř a jednou řeš. Já jsem si připravil tyto bílá vajíčka a říkal jsem si, tak určitě se mi na ně vejde tento zajíc. Jenže ono prostě to tak nějak jako klamalo, no a podívejte se, hlava se vejde a půlky uší ne. No ale není asi nic, s čím bych si tak nějak jako neporadil. Takže já tam pomocí lepidla přenesu hlavu zajíce a ty uši jsem vymyslel, že tam udělám trošku jiným způsobem. Takže vám to teď rychle ukážu, vlastně to opakování, takže stejným způsobem já přenesu tu hlavu toho zajíčka na to vajíčko. Hezky uhladím ze všech stran. Tak. A tak nějak asi čtvrtku uší tam také přenesu. Tak zhruba. Si myslím, že tak bude stačit. A teď jenom vlastně odtrhnu ten přebytek. Dám si stranou. Tady to dotřu, ať to je všude hezky přilepené a může to schnout. Odložím. Tak, a co teď s tímto?
tak aby jsme to mohli dát na ty vajíčka. Já tady mám zbytek akvarelového papíru čtvrtky. Je to vlastně takový pevnější papír s takovou texturou. A já vlastně na to jenom jednoduše položím ty uši a jenom jednoduše pomocí opět toho lepidla na dekupáž uhladím. Takže krásně to tam na tom zaschne a já je poté jenom odstřihnu ty uši a přilepím je, ještě nevím, jestli tamnou pistolí nebo lepidlem na papír, právě na ty vajíčka. A bude to taky 3D, bude taky vystouplý povrch. Takže já jsem dělal 3 zajíce, takže tady mám ještě jedny uši. Tak je tam jdu taky ještě někam mrsknout, tak takhle z kraje. Tak. A to se mi líbí. Prostě když něco nevyjde podle představ, tak si umět poradit. A mě to život naučil. Prostě z chyby udělat záměr. Pak nikdo totiž nepozná, že se vám nic nepovedlo. Tak. Dotírám a poté to nechám uschnout stejně jako ty kraslice a ukážu vám, co s tím dále, poté až to zaschne. Tak. Takže to nechám takhle hezky zaschnout. Nedalo mi to a ještě jsem stejným způsobem ozdobil tyto velké plastové vajíčka. Takže těch jsem udělal taky dost a ty chci využít na věnec. Protože ten byl na dveřích, tak kdyby se nějaké chvíle zavřeli dveře, nebo bych s tím bouchnul, aby ty klasické vejdůnky na tom nepraskly. Takže vajíček jsem udělal dosti. O některé se i rozdělím s naší tetou, protože ta má ráda taky tento styl. A teď si ještě společně dozdobíme. A ještě jsem vám chtěl ukázat, že opravdu po zaschnutí toho lepidla na dekupáž, tam ten motiv vypadá, jako když jsem ho tam maloval. Ještě vám ukážu velkýho zajíčka. Nikdo by nepoznal, že to tam je nalepené, tak s toho mám taky velkou radost. Chci vám ukázat, jak jsem šalamounsky využil ty uši, aby tam nevypadaly špatně, protože prostě ten ubrousek je velký a ty uši se tam jen tak jako nevešly. Takže na ty kraslice, co budu mít doma na nějaké větvičce, tak jsem ten ubrousek nalépil pomocí lepidla na dekupáž na akvarelový papír. To jste mohli vidět. A na ty kraslice, co budu mít venku na věnci, jsem použil takovou folii. Je to průhledná folie, kterou koupíte všude možně, v papírnictvích nebo i přes internet. Je to folie a já jsem na to vlastně lepidlo na dekupáž nanesl ty uši. Ta folie se krásně vystřihuje, to vám ukážu. Krásně to jenom obstřihněte, vůbec si s tím nedělejte hlavu, prostě jak vám to přijde pod ruce, už jenom zastřihněte a máte jednoduše jedno ucho vystřižené. Stejným způsobem i druhé a tak to vám to krásně vydrží venku na dešti a nic se tomu nestane. Myslím si, že by to opravdu mělo vydržet snad i mráz, protože jednou jsem s tím dělal nějaké dekorace do takového truhlíku a bylo to venku celou zimu a ten mráz to také nezničil. Takže to jsou uši z folie. Samozřejmě ty jsou trošku tmavší, protože je to na zeleném podkladu, oni jsou průhledné. Takže až to bude na bílém nebo nalepené na tom vajíčku, tak budou opět krásně hnědé. A teď si ukážeme z toho akvarelového papíru. Tam se to vystřihuje také hezky. Bohužel, kdybychom to takto dali ven, tak by se to rozmočilo, to by byla škoda. Takže tyto uši budou pouze venku. Teda venku, vevnitř. Já tady přemýšlím, abych to ustřihl tam, kde mám a už tady melu nesmysly. To jsem celý já. Myslím na 10 věcí a rychleji mluvím, než myslím. Tak. Takže takhle jednoduše si vystřihnu uši. A až je všechny vystřihnu, protože jich mám poměrně dost, tak vám s tím poté ukážu, co dál. Uši mám vystříhané a teď už je stačí jenom přilepit. A protože, aby ty uši nevypadaly na tom zajíci špatně, aby opravdu vypadaly realisticky, tak je dobré si jenom lehce, zhruba tak 0,5 cm,
ani nejenom ohnout. Krásně zmáčknout, to samé i u druhého ucha. Jenom jednoduše zmáčknout a vlastně se to bude lepit za ty ohyby, aby ty uši byly takové 3D, takové krásně vystouplé. Já si tady vezmu jedno vajíčko, které už mám připravené a jenom to tam jednoduše přilepíme. A bude se to lepit tavnou pistolí. Tak já si jdu ještě naohýbat zbytek uší a pak to už jenom společně dolepíme. Jdu se pustit do toho samotného lepení. Já dám tavnou pistoli pryč. Možná, jo, chodí mi spoustu dotazů. Proč používám tuhle pistoli a poté lepím jinou? Tady to je taková jenom na focení, když fotím návody, tak aby to hezky vypadalo. A navíc nemá kabel. Takže tu si dám stranou a teď už využiju to vajíčko, tavná pistole už je rozehřátá, já si tady najdu uši, který si myslím, že by tam odpovídaly. Takže tohle nalepím sem, ještě jedno a to lípnu sem. Takže jenom lehce. A chviličku jenom podržím, než se to přilepí. Abych měl opravdu jistotu, jako že to drží, že to neodpadne. A dolepím ještě jedno sem. Takže chviličku podržím. Řekl bych, že to krásně drží. A navíc to opravdu vypadá jako zajíček. Ještě se mě drží taková myšlenka, že bych sem dal mašly, ale to uvidím, až je všechny dolepím najednou. Já často nekupuju věnce, ale tento, když jsem ho viděl v obchodě tady u nás v Turnově, tak mi to nedalo. A tak jsem ho koupil, fakt je jako krásný, pravidelný a moc se mi líbí. Ta cena byla horší, protože prostě 14,50 je 14,50, ale koupil jsem se, udělal jsem si tím radost. A říkal jsem si, že by se na tento věnec hodili právě ty zajíčci, které jsem vyráběl. Že bych je tam jako nějakým způsobem nalepil, tam mnoho pistolí a že by jim tam moc to slušelo. No a protože já od nápadu nebo od myšlenky nejdu daleko, tak se jdu do toho pustit a vám to jdu ukázat. Tak pojďte to se mnou společně na ten věnec nalepit. Tady jsou zajíci v celé své kráse. Ty uši jim tam takhle moc sluší a mně se to fakt líbí. Jsou to taky ty zajíci ušáci. A já jdu teď už jenom nalepit tavnou pistolí na věnec. Tak věnec už mám připravený, vajíčka, která jsem zdobil také. A ještě jsem k tomu využil tyto dřevěné vajíčka a zajíčky, které jsem koupil. A to opravdu za pár korun, tak jsem si říkal, že by tam taky jako mohly tak nějak jako hezky zaznít. Bude to taky decentní. A protože mě to chvilku bude trvat, než to rozmyslím, tak vám natočím takový časosběr, abyste mi nakoukli pod ruce, jak jsem to lepil a zbytečně jsem vás dlouho nezdržoval. Je dolepený a já jsem vám to natočil v takovém zrychleném videu, ale když jsem to dotočil a koukal jsem na to video, tak jsem si říkal, ještě by to chtělo nějaké peříčko. No tak jsem jich tam ještě pár dolepil a jsem takhle s tím spokojený. Možná někdo řeknete, vždyť Velikonoce mají být barevné a veselé, to ano, ale já to dělám tak, aby se to líbilo mně a aby se to hodilo k nám domů a myslím si, že tento styl sem krásně zapadne a mně se to fakt jako líbí. Je to zase něco trošku jiného a je to moje a ty zajíce, ty jsou prostě boží. Takže z toho mám fakt radost a už se těším, až ho za chvilku pověsím. Buď to na dveře, anebo mě láká někam u nás doma ho vyvěsit. Tak uvidíme, kde nakonec skončí. A tady už vidíte zajíčky v celé své kráse na našem stole. Udělal jsem takovou jednoduchou aranžma a myslím si, že jim to tady moc a moc sluší. A nebo možná také skončí na větvičce uvázané mašličkou.
A věnec už jsem pověsil na dveře, takže úkol splněn a já mám z toho radost, protože jsem jednou ranou zabil dvě mouchy a to si myslím, že se vyplatí a mám z toho radost.